Pan Marek Smilík je zástupce společnosti Xertek, která nabízí na českém trhu produkty značky Olympia. Hezký den, Marku. Dobrý den. Marku, co všechno nabízíte na jubilejním ročníku 25. ročníku For Archu? Na veletrhu nabízíme zabezpečovací systém Olympia. Jedná se o novinku na českém trhu. Produkty se aktuálně prodávají na německém trhu, kde už jsou oskoušeny mnohy zákazníky. Tak já myslím, že na českém trhu to je aktuální, protože my Češi máme chalupy, zahrádky a ten počet narušení a vykrádání je docela veliký. Přesně tak. V České republice je každý den vykradeno 14 rekreačních objektů, ale nejsou to jenom rekreační objekty. Jedná se i o byty, rodinné domy, ale například i o garáže, provozovny nebo sklady, které jsou zajímavé pro zlodě, protože jsou v noci nehlídané a bez osob. Takže kdybychom si přiblížili, co ta zařízení umí, jaké jsou to senzory? Úplně základní senzor je senzor dveřní, respektive okenní, který se skládá ze dvou částí. Jednu část přiděláte na futra, druhou část na dveře a pokud se dveře otevřou, senzor se spustí. Takže tu instalaci zvládne asi každý šikovný kutil, že? Přesně tak. Senzory se instalují oboustrannou lepící páskou, která je součástí balení, tudíž stačí pouze vybrat místo, kam chcete senzor připevnit, nalepit pásku a senzor přidělat. A co se stane, když dojde k tomu narušení? Pokud dojde k narušení, samozřejmě pokud vstoupí majitel do bytu, tak má jistý čas, aby si mohl zout boty, pověsit kabát a může systém odalarmovat. Ale pokud vstoupí zloděj do objektu a systém neodalarmuje, jsou dvě možnosti. Buď se alarm spustí zvukový signál, nebo vzhledem k tomu, že terminál má v sobě SIM kartu, vám alarm zavolá. Jaké další systémy tady nabízíte? Dále tady nabízíme docházkové systémy SafeScan. Jedná se vlastně o jednoduchý docházkový systém pro efektivní evidenci zaměstnanců. Jedná se o systém, který se hodí pro firmy menšího a středního typu. Především pro firmy, které mají desítky zaměstnanců. Systém funguje tak, že terminál se umístí ke vchodu do budovy a při příchodu nebo respektive při odchodu zaměstnanec se pípne. Pípnout se může buď otiskem prstu, což má výhodu, že nelze podvádět, nebo čipovou kartou, nebo PIN kódem. Takže ty tam jsou doby, kdy si v továrnách, hele, píchni mi v píchačkách kartu. Přesně tak, tak to teďka nejde. Vidím tady také panoramatickou kameru, nebo to je detektor nějaký? Je to pouze fejková kamera, která je k bezpečnostnímu systému. Samozřejmě zloděj neví, že ta kamera je falešná, ale odradí ho to od toho, aby objekt vykradl. Takže pro zabezpečení vlastního majetku nebo zařízení si tady vybere opravdu každý? Přesně tak. Jedná se o jednoduše instalovatelnou a cenově dostupnou variantu zabezpečovacího systému. To mě zajímá, cenově dostupná varianta. V jaké hladině se pohybuje třeba ten nejjednodušší systém takový? Nejjednodušší set, který má terminál, 4 dveřní, respektive okenní senzory a senzor pohybu, stojí 4000 korun včetně daně. Tak já myslím, že to je investice, která se určitě vyplatí. Určitě je příjemnější investovat do takového zařízení, než pak řešit vykradený byt. Marku, máte něco úplně jednoduchého, co se rychle instaluje, nějakou signalizaci, třeba otevření dveří? Nejjednodušší produkt, který máme, je tento klínek, který stojí pár stovek, dáte ho za dveře, pokud zloděj vstoupí, otevře dveře, klínek se zmáčkne a začne hvízdat. Ježiš, to je šikovný, takže takhle dáme klínek. Tak to je opravdu jednoduchá instalace a velmi účinné. Kde najdeme bližší informace o těchto výrobcích a o vaší společnosti Xertek? Bližší informace naleznete na našich stránkách www.xertek.cz. Marku, já vám děkuji za rozhovor a protože v České republice už zlodějů máme dost, tak vám přeju hodně spokojených zákazníků. Taky vám děkuji za rozhovor.